jestli se vůbec neučíš. Tak nemáš maturitu a vůbec nic neumíš. Cože? Co jsi? Já jsem mě neslyšel, já jsem měl sluchátka. Ale ne, v pohodě, jen si k mě hraj dál. Ale jestli neuděláš maturitu, tak u nás bydlet nebudeš, na to zapomeň. Debile. Ale prosím tě, teď mám ještě dost času. Dobrý den, žáci. Dnes jsem si pro vás připravila ukázky z maturitních testů, protože do maturity už vám zbývá pouhý měsíc. Cože? To pomůže, no a... To je jako opravdu? Co? Se na za měsíc, že píšem maturitu. Ježíš, ty seš posera furt. Ale to za měsíc, kámo. Chápeš to? Času dost. Klid. Jarda. Čau. Čus. Potřebuješ? Co děláš? Hele, zrovna jsem měl v plánu se učit. A hovno. Zase nic neděláš, co? Jsi doma zalezl a nechceš vlízt ven? Ne, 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 kámo, ale já zrovna jsem měl v plánu se jít připravovat na tu maturitu. Hele, prosím tě, budu tady mít takovou menší party, nechceš přijít? Jo, teďko, z party. A co chceš jako jinýho dělat? Nevím jako, ale... Jo, ty stejně budeš hrát jenom na kompu, tak pojď radši za kámošema, ne? Hele, bude tam i Veronika. Fakt, Veronika. Jo. Tak to je velká, tak to jo. Jo? Jo. Takhle, bude to v sobotu, já nevím, můžeš přijít ve 4. Fajn. Tak v sobotu. Čus. Tak jo. Tak čus. Tak dele, tady toho je fakt hodně, to nebudu se učit. To taky neumím, co to je, počkej. Neumím, ježišmarja. Radši na netu najdu. No dobrý. Dobrý. Ještě za 100 let tady nefunguje. Ty vole, jsem to vyseru, fakt už. Fakt ty vole, kdo to má stíhat? Kdo to má? No dobrý. A co tady dělá jako tohle? Co tady? To prdele. Kurva, jak to tam bylo? Ty klid, když můžeš jít ještě jednou v září. No, co ti řekne, v září? Času do. Se doučí. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že budou samý kladný komentáře, nezapomeňte je napsat dolů, no a pokud nebudou kladný, no tak nějakou kritiku mi to snad taky nějak přežije, nezapomeňte se určitě vyjádřit, zanechte like nebo dislike, no a pokud jsi maturant, tak nezapomeň tohleto video sdílet, aby se to dostalo mezi co nejvíce maturantů, no a to je opravdu už všechno teda pro dnešní video, takže se mějte hezky, nezapomeňte dát subscribe, aby vám neuteklo další moje video, no a mějte se hezky, takže čus. We'll be right back.